Dobré ráno. Já si myslím, že už bylo na čase taky, abych se ozval tady na YouTube, jelikož poslední video ze Singapuru vyšlo už asi před 2 nebo 3 týdnama. My se s Verčou nacházíme v Aucklandu na Novém Zélandu, kam jsme se teďka přestěhovali před 4 dnima. A dneska je první den, kdy si konečně jdeme zařizovat banku, protože my jsme sem přeletěli o víkendu, takže než vlastně ty věci se začaly pohybovat, tak jsme měli docela problém. Hlavně psychický problém s tím, že vlastně se nic neděje, protože v Anglii jsme všechno zařídili téměř okamžitě, takže tady jsme museli čekat pár dní, ale dneska si jdeme do banky konečně založit účet, pak si musíme založit sociální a zdravotní a dokonce už máme předplacený auto, který si budeme vyzvedávat příští týden. Do té doby, než se všechny tady ty věci stanou a uskuteční, tak my vám ukážeme, v čem tady bydlíme. My máme Airbnb asi 15 minut od centra Aucklandu a je to tady úplně nádherný. Máme takhle vstupní brána. Pak tady máme takovouhle terasu, je tady dokonce i grill a tak, ale my to používat nebudeme. Tak tady je takhle terasa. Do toho baráčku se vstupuje tudy, kde přijdete do té hlavní místnosti. Tady je takhle obyvák, který je spojený takhle s kuchyní, tady je takhle malý jídelní stolek. Kuchyň potom vypadá takhle. Je tady všechno, co potřebujeme. Tady je lednička, pak tady je schovaná mikrovlnka, trouba, sporák, je tady prostě úplně všechno. Mimochodem, tady to je Lionel, místní kocour. Tady máme pračku a sušičku, takže si můžeme prát. Hlavním důvodem, nebo jedním z hlavních důvodů, proč jsme tohle vzali, tak bylo to, že si tady můžeme sami vařit, což je pro nás strašně důležitý, že nemusíme utrácet peníze za jídlo někde venku nebo v restauracích. Potom tady takhle byla majitelka Airbnb, tady je koupelna a tady je náš pokoj, který máme s Verčou. Takže tady jsme ubytovaní na 14 dní. A doufáme, že po 14 dnech konečně vyjedeme na cestu, protože my plánujeme jet sbírat kiwi asi na 3 měsíce. Jelikož sezóna začíná teďka vlastně od příštího týdne. Potom majitelka má tady kočku Lionela, pak tady ještě psík Baxter, jenže ten tady není tak často jako tady ten kocour. Tenhle kocour tady je každý den, je tady prostě furt, ale pejsek ten cestuje mezi vlastně tady tím místem a ještě místem její rodičů. Ona zítra dokonce odlítá do Austrálie na svatbu, to znamená, že my budeme mít tady to celé ubytování pouze sami pro sebe, akorát se tady budeme starat o kocoura. Jinak co se týče Nového Zélandu, tak tady ty první poznatky za ty 4 až 5 dní, tak místní jsou strašně hodní. Potkali jsme tady už několik lidí, kteří jako fakt jsou super. Hnedka první den jsme se byli podívat na Carfairu, ohromný parkoviště, kde vlastně všichni backpackři prodávají ty jejich kampervany a tak jsme se tam byli podívat. Tam se nám líbilo asi 1-2 auta, ale nakonec jsme si nic nevybrali a včera jsme se byli podívat v Pars Automotive, což je tady jakoby kousek za městem, takový bazar, kde vlastně ten majitel toho bazaru s dalšíma lidma staví ty kamprovany přímo prostě od základu komplet zevnitř. A ten jeden jsme se vybrali, tady jsou Instastory z toho dne, kdy jsme tam byli. Asi máme vybráno. Neukazuj ho ještě! My jsme právě zaplatili depozit za tohle auto a budeme si ho vyzvedávat nejspíš příští týden, že na tom ještě trošku práce. Ale tohle bude náš nový domov. Tady budou takhle madrace, tady bude takhle lednička dole, tamhle máme vařič už s bombou, voda teče, je to všechno na elektřinu, světla tady jsou, je tam druhá zásuvka, takže můžeme nabíjet počítače, telefony, všechno. Je to krásně takhle celý naleštěný, a takhle vypadá to umyvadlo. Tady pak poteče normálně voda. A tady pak je takhle vařič, tady je všude takhle prostor. Super, tady ten stoleček se dá pak takhle dolů, úžasný, dřevěná střecha. To je tak co? Vidíme. Takže tohle bude naše auto, jsou tam ještě malé vychytávky, které se musí teda dodělat, ale jakmile to bude hotový, tak vyrážíme na cestu. Naším plánem tady v tom období, který my chceme strávit na Novém Zélandu, tak my hlavně chceme ukázat vám spoustu míst, které tady navštívíme, a hlavně vám chceme ukázat, co vy byste měli navštívit, pokud sem jedete, a zároveň pokud sem jedete v rámci working holiday, jako jsme tady my dva s Verčou, tak vám chceme ukázat a doporučit ten nejjednodušší způsob, co zařídit před odletem, po příletu a potom, jak vlastně ty věci fungují. Takže pokud byste chtěli takovýhle video, tak mi dejte vědět, každopádně my to asi stejně natočíme, jelikož jsou tu dobrý rady a hlavně teďka to budete mít z první ruky, protože my si tím osobně oba procházíme. Takže to bude další věc, kterou budeme určitě chtít rádi natočit, pak my plánujeme několik výletů tady ještě po Aucklandu a po okolí, než si vlastně vezmeme auto a pojedeme vlastně tady na ten severní ostrov. Plán je takový, že chceme vyrazit na sbírání kiwi, později bychom rádi na jabka a na třešně. A vlastně chtěli bychom tady pracovat na různých farmách nebo na různých sadech a potom vlastně procestovat celý Zéland. A když se naskytne možnost, tak i třeba mimo Zéland, ale to už je až
hodně vzdálená budoucnost. Takže nám držte palce, přidejte se s náma za dobrodružstvím a do té doby zatím čau. I'm not afraid to